Dobrý večer, srdečně vás vítám v divadle Na provázku. Dnešní festivalový den završíme za malou chvíli s mimořádně milou autorkou. Budeme si číst s Radkou Denemarkovou, ta už byla hostem našeho festivalu vícekrát, takže ji asi nemusím představovat. Kdo bude mít zájem o nějaké informace, může si je přečíst v našem festivalovém katalogu. Jenom bych podotknul, že dole v našem knihkupectví máme v prodeji tituly Radky Denemarkové, mezi nimi je i její poslední román Kobold, přebytky lidí, přebytky něhy. Kdybyste si náhodou chtěli odnést z tohoto večera také něco fyzického, takže si můžete koupit knihu, autorka vám ji podepíše a budete mít památku. Teď bych přivítal už Radku Denemarkovou na jevišti. A předávám jí slovo. Dobrý večer, autorka je nepřipravená, se omlouvám, že jsem tak vpadla, že mi řekli, že mám ještě čas. Děkuju za pozvání na další měsíc autorského čtení. Letos mě šokovalo, že to autorské čtení se tak rozšiřuje, takže jenom bych na úvod chtěla říct, že mě fascinuje, že dvojice, pan Minařík a pan Řehořík, jsou tak aktivní a nezdolní. Jak jsem zjistila letos, ten měsíc autorského čtení koná ve čtyřech městech, ve třech zemích. A jenom jsem tak ještě na chodbě zavtipkovala, jak to bude příští rok. A naprosto vážně mi bylo řečeno, že se uvidí, že je rozpracováno na vícero frontách. Takže já myslím, že tito dva pánové jednou skončí v Guinnessově knize rekordů. Na Brno také. Dramaturgicky, jak mi řekli, je to tak, že se má číst poslední knihy, nebo jak chci. To já bych četla ze všech knih. Ale budu číst té poslední knihy, ta kniha se jmenuje Kobold, vyšla v květnu. Je to dvojromán, protože vznikal ten hlavní text a v průběhu toho hlavního textu se odloupl příběh jedné z těch postav, a to tak výrazným způsobem, že se mu věnovala rozsáhlejší text vlastní. Ale zároveň ty texty patří k sobě. Jsou spojeny takovým podzemním sklepením, jsou propojené, takže museli vyjít v jedné knize, nemůžou vyjít zvlášť. Ale zároveň jsou odlišné, jako se nemohou propojit, jako se nikdy nepropojí voda a oheň. To znamená, že ta kniha se může číst z této stránky. Ten první román má podtitul jmenuje se Kobold, přebytky něhy a je o vodě, proto ta modrá. A když začnete číst z druhé strany, tak ten text se jmenuje Kobold, přebytky lidí a podtitul je o ohni. To znamená, že ty texty spolu souvisí, ale nemohou se propojit. Stejně se potřebují, ale zároveň odpuzují právě jako voda a oheň. Ta kniha se jmenuje Kobold, protože je tam rodina Michála Kobolda, čili je to příjmení. A já sleduju Michála Kobolda a sleduju jeho tři, vlastně čtyři děti v průběhu 150 let. A pro mě je ale Kobold postava obecná, řekněme metaforická, a je to typ lidí, ze kterých já mám trošku strach a kteří patří k dnešní době, a jsou to lidé, kteří mají vysokou inteligenci, ale chybí jim inteligence emoční a chybí jim takovéto sociální soucítění. A právě tento typ lidí velice snadno manipuluje druhými a velice snadno se dostávají do čela. Jak v oblasti, řekněme, firem, ale i v oblasti politiky a tak dále a tak dále. A to jsou ti koboldové, ti potom určují pravidla a chod společnosti. A v té knize jsem chtěla zaznamenat
to zase, z čeho na mě vane chlad z dneška, a to je fakt, že přestože jsme blahobytná společnost a daří se nám přes všechny problémy dobře, tak je znepokojivý takový trend, že lidé, kteří se ocitnou na okraji té společnosti a ne vlastní vinou, tak místo, aby existovala solidarita s těmito lidmi, tak jsou spíše kriminalizováni pomalu a odsouváni dál na okraj. Tak to je jedno téma té knihy. Druhé téma knihy je, co to je vlastně dneska rodina, co to jsou partnerské vztahy a co to všechno znamená pro děti. Protože sleduju takový ten mikrokosmos rodiny, která začíná tou partnerskou zamilovaností a v období zamilovanosti, co to vlastně se děje, kdy přejímá jeden řeč toho druhého a kam až se dostane na území toho druhého. A dalším takovým tématem je téma samozřejmě totality, to mě zajímá stále. A tentokrát je to totalita, která vzniká v rámci rodiny, protože tam se dá krásně ukázat model, který se potom dá zneužít i v rámci společnosti a proč to jde vždycky tak rychle. Proč ti lidé za přísliby jakýchsi výhod si nechávají vzít to nejcennější, a to je svoboda. A neprokouknou onu manipulaci. Tak tolik jenom krátce k té knize. A samozřejmě, jako vždycky u těch mých knih, je pro mě podstatný jazyk čeština, což je jazyk poměrně mladý, takže se dá ještě prozkoumávat, kam až lze ten jazyk napnout. A protože samozřejmě každý jazyk, nejen čeština, je mystifikace a dovolí nám se pohybovat jenom v rámci slov, která existují, jak my se dorozumíváme, tak je vždycky napínavé ukázat i, nebo mně to přijde napínavé, i situace, pocity, stavy, kde se míchá zkušenost, podvědomí, kde žijeme, jak to vlastně vyjádřit. Že ta slova najednou jsou často na překážku, ona nám nedovolí dál. Takže to je vlastně takový jazyk je hrdina také této knihy. Já bych přečetla ukázku z té části o vodě. Samozřejmě ta kniha se dá číst z obou strany jedno, kde začnete, ale vznikala hlavně ta část o vodě, čili přebytky lidí. Já to udělám jednoduše, já jsem si nezaložila tu část, kterou jsem chtěla číst. Já bych poprosila tady tu paní, jestli byste to někde otevřela. Uvidíme, i autorka bude překvapená. Ten příběh rodiny Koboldových sleduju od 20. let 20. století. A přečtu tady ukázku, kterou si vybrala tady paní, a potom jenom k něco řeknu. Svědko vítězů, kteří lžou a nejvíc sami sobě, je přehledný a jasný a silný. Svět Koboldův. Dneska to vím. Nikdy by soud děti nenechal hele. Nikdy. Přiškli by je Koboldovi, byl okouzlující, byl vůdce, byl čitelný, byl úspěšný, věděl, co chtějí druzí slyšet. Měl jedinou slabost, sochy nad vodou. Nevzepřu se, jako Hela. Nevzepřela se Koboldovi, nevzepřela se tchýni, která měla neměnný názor po celý život, zaťatá uvnitř pevnosti. Nikdy jí nebylo dáno vzlétnout na křídlech sebereflexe, přesvědčená o nezvratné pravdě. Útočná žena musí vítězit. Hela narážela na tu tvrz, vysvětlovala, přesvědčovala, slepá a hluchá, místo aby se věnovala sobě a dětem. Vysvětlovala tchýni, která se změnit nechtěla a která se změnit nemohla,
Něco, co druhá strana nikdy přijmout neuměla, nehodlala, jen se ušklíbla. A Hela začala věřit tomu, co jí ta druhá strana říká. Nevěřila sama sobě, věřila nepříteli. Kobold tu stál, na rameni ruku své matky dýchala za ním. Kobold tu stál a sílil, protože získával energii od matky a bral energii od Hely. Ji nikdo za rameno nedržel. Vrátila jsem se až poté, co se mi to podařilo. Voda se vzedmula, k sochám nedosáhla. Ať jsem se snažila sebe víc. Kobold, vůdcovský typ, bál se komukoliv otevřít. Bál se říct, o čem přemýšlí, kdo doopravdy je. Voda ho donutí. Koryto se plnilo nenápadně. Voda nezapomíná, předává zprávy napříč staletími, napříč tisíciletími, jen je roztrousí. Vysílá je vzhůru, spadají zabalené do vodních kapek, vsakují se do země, zatímco se planeta otáčí. Voda ví o Koboldovi a voda ví o Hele. Tiché nebezpečí, co břehy mele. Boží mlýny jsou poháněny pozemskou vodou. Pozemská voda je spravedlivá. Někdy nedočkavá z pomalosti zrezivělých božích mlýnů, které obsluhuje někdo dementní, pak raději vtahuje těla pod hladinu sama. Člověk pyšný, že vymyslel ponorku. Člověk pyšný, že vymyslel letadlo. Přitom to už všechno dávno bylo. Ryby, ptáci. Je toho mnohem víc, co čeká na objevení. Voda naučila člověka lovit na návnadu. Pohazuje na břeh mušle a škeble v mělčinách hej na chutných ryb a mořských živočichů. Mírná ochutnávka. A tušený hodokvas v hlubinách. Člověk se chytí, voda polkne. Plavu v široké řece, v mastném oleji. V hlubině se mi někdo věší na nohy, odkopávám závaží, snažím se uplavat. Nemusel jí být, stačilo v ní probudit pocity viny. Rozrážím vodu, kopu, doplout ke břehu, stoupnout si na pevnou zem, nic jiného. Kobold mě stahuje. Probudím se, vstanu. Jsou 3 hodiny ráno. Jdu k oceánu. Člověk se musí rozhodnout, jestli se přizpůsobí světu, nebo si vybuduje svět svůj. Nesmí jít sám proti sobě. Ostatní mu odpustí, vlastní já nikdy. Helena slova dospěla ke své pravdě, přiměla je k tomu. Kolik času jsem prostála na břehu oceánu. V místě, kde hulákala splašená spřežení, pod jejíž kopyty mizely zdatní plavci. Klečela jsem hodiny v písku u klidnějších mořských břehů, kde drobní koníci přepadávali a předháněli se ve vlnkách s bílou hřívou a polikali dětské hrady z písku a srdce milenců, se skládaná z kamínků a mušlí. Krotila jsem je. Nasazovala ohlávky, práskala bičem nad hlavou a znovu je vypouštěla ochočené. Tu zcelenou vodu jsem vracela zpátky. Domlouvala jí, rozčísla jí hřebenem a vracela v protiproudu do koryt, kterými přichvátala z jednotlivých měst a lesů. Vracela se mi a s přísně tajným posláním. To já způsobila povodeň, to já přilila do plného poháru. Příliš dlouho jsem tu chodila se čpánem pro vodu. Povodeň, která v tomto městě vylila vodu z břehů, byla mým očistným rituálem. Voda spolikala vše nečisté, vrátila se zakalená. Vyčistila jsem ulice, kterými jsem znovu chtěla procházet, ulice koboldových a heliních chodidel. Já věděla, že jinak se vrátím do stoky. Ne, nebylo to tak. Takhle to nebylo. Nechci nikomu ublížit. Bránila Hela své zmrzačené věty. Jak potom ale říkat pravdu? Starší přece neodešel za hranice, protože ho kobold vyhodil. Staršího by kobold nikdy nevyhodil. Starší odešel proto, že ho drsně vyhodil bratr. Starší uhodil Helu. Uhodil ji přes tvář, až upadla. Uhodil ji jenom proto, že si totéž léta nechávala líbit od kobolda. To byla část, která byla mimo tu hlavní dějovou linku, protože tam je hlavní postava, která se vrací po letech do Prahy. Ta kniha se odehrává celá na břehu Vltavy, protože jsem si říkala, že tak dlouho žiju v Praze a tu řeku vůbec nevnímám, takže si zaslouží nějaký příběh. Důležitá je Vltava a důležitý je Karlův most, kdy ten vlastní příběh začíná tím, že ve 20. letech je tam takový podivín, který miluje sochy na Karlově mostě a šije jim kabáty a šije jim oblečení, je to krejčí.
protože mu vadí, že se ty sochy drolí a prší na ně a sněží. A vždycky ho honí ty četníci. A jednou při takové potyčce, než ho zavřou, tak se jedna z těch soch ulomí a je důležité, která, tak to nechci prozrazovat. A utopí se, už ji nikdy nenajdou a vlastně na konci toho příběhu je jasné, kdo se to vlastně utopil, čí duše to klesla ke dnu. Tolik jenom na vysvětlení té části o vodě. Stávám časně, abych zachytila východ slunce. Sedím oblečená na posteli a čekám, ven vyjdu do šedavě řídnoucí tmy. Mířím k vodě, zbloudělá na poušti. Plechové nebe se s oceánem na obzoru políbí, splynou. Večer na té samé pláži stojím zas, abych zachytila západ slunce. Ráno bývá oceán zelený, na silného větru vytrčuje hroty, na ježí srst, hřebení. Flirtuje s proudícím vzduchem a zároveň se brání. Jednou za čas se zvedne zvlášť štiplavý vítr. Přebírá zásilky ode dna, kde se končetiny sunou vpřed. Hřbet skloní první postave, vylípne z písku láhev. Za ní zástup podmořských bytostí kolena neohnou. Odpad valí k lidskému břehu. Zbytky živých bytostí ne. Ty si oceán ponechává, ponechává si duše, ty jsou jeho parfémem. Podmořský svět zůstane čistý. Oceán není tichý jako jeho jméno. Zlověstný stříbřitou šedí, žádné bouřlivé emoce. Ani tady jsem nebyla v bezpečí. Jedna z mých sledovaných plaváčků, tu už se školou nebyla 2 měsíce. Ta silně podvyživená dívka má o čtvrtinu nižší váhu než její vrstevnice, do vody ji nenutím, ale mluvit se mnou o tíži nechce. Je trvale hladová, ví, že vím. Dívám se do očí sobě samé. Objeví se u mě doma špinavá. Máš hlad? Řeknu. Mám. A žízeň. Dám jí sendvič a vodu. Hltá. Jak se sem dostala? Vyšpála jsem z koupelny na půdu, podařilo se mi utéct. Proč si přijela zrovna za mnou? Vyhrne tričko, i ona skrývá mateřská znamenka. Zavolám policii. Ne, musím se polepšit, ale nevím jak. Ty nic špatného neděláš, ty se nemusíš polepšit. Musím. Moje zkušenost učí, ale nemá posluchače. Zavolám policii. Ona sama by to nikdy neudělala. Přijedou muži zákona, jsou zaskočení, když jim bráním v normálním postupu. Chtějí ji předat domů. Rodiče se strachují, nevlastní sourozenci také. Nedovolím to. Nevědí, že takové věci se dějí každý den, že válka se vede každý den. Totalita mučení trvá. Nejdřív se u nich doma podívejte do koupelny. V koupelně, kde byla vězněná, najde policie 20-litrový kýbl plný exkrementů a prostěradlo, na kterém ležela na holé zemi. Táta a macecha jí 2 měsíce vězněli v koupelně, kde netekla teplá voda. Táta jí dával najíst jednou denně chléb, sušenko, jídlo z konzervy. Zavřel jsem ji, protože z kuchyně kradla jídlo, řekne táta. Byl jsem ji, protože podváděla, když počítala příklady, které jsem s ní dělal. Řekni všechno, Julie, no tak? Plaváček uvede, že jí otec nutil počítat příklady, dokud nevypadala únavou. Když přestala, byl jí páskem a kovovými tyčemi nebo jí tahal za vlasy. Byli, ale to přece není to nejhorší. Byla trvale hladová, ale to přece není to nejhorší. Z kohoutku jí tekla voda, tak na co si stěžuje? Měděná řeka za mnou doputovala, rozředěná a ochucená solí. Děti jsou nejvíc rostlé se svými nebezpečnými rodiči. Lásky plní je propustí. Tolik ukázka z té části, která se nazývá Přebytky něhy. Ještě je tam takový kontrast, myslím, mezi těmi dvěma romány, který se týká vůbec chápání té rodiny z hlediska společnosti, protože Koboldova rodina navenek působí, splňuje vlastně všechna kritéria té společnosti, je to rodina navenek fungující, úspěšná, není co vytknout, ale samozřejmě zavřou se dveře a uvnitř začíná peklo, ale tady společnost nezasahuje. A v tom druhém románu je jedna rodina, která se právě, kde se ta maminka dostane do
jednoho problému a jak to tak bývá, jeden problém na sebe vrší další a další. A přestože tady v té rodině funguje to základní, to znamená ta vřelost a ty emoční vztahy, tak tady najednou společnost zasahuje a bohužel velice necitlivě. A protože to je i průzkum, řekněme, vztahů a co to vlastně láska je a není, tak v tom druhém příběhu v ohni, kde jsem použila v tom prvním příběhu, který je o vodě, tak i ten jazyk, ta čeština, jako voda, že plyne, občas se zakucká a ten tok se valí a ta slova jsem vybírala taková průhledná a je to, ty vrstvy jsou mnoho významové, jako kdyby ta hladina byla rovná, ale v hlubinách se pořád něco děje. Tak v té části ohně jsou zase, ten příběh je takový palčivý, i ta slova jsou taková ostrá, pálivá. A je tam je zase ukázáno, jak často ti lidé nejsou schopni přijímat lásku, pokud je od někoho, kdo je zaklet v těle, které my nepovažujeme za ideální. Tam je takový trošku mentálně postižený člověk, ale který má samozřejmě jiné klady, ale uvězněný v tom těle. A nikdo mu nevěří ten jeho, nebo hloubku toho jeho citu. A ta hrdinka za ten cit vlastně považuje vztah, který je založený na sexu. Tady bych přečetla jenom kratinkou ukázku. Já se omlouvám, že přečtu ještě jednu ukázku, ale mám pocit, že musím, aby z postavy z té druhé části se neurazily. Nechávám tu vaše čas, jenom přečtu začátek toho úryvku, aby to bylo ucelené. Tak, chcete si to... Jo. Burák zaplácne budík. Vstávají a štěbetají, v nohou postelí marně hledají hromádky s oblečením. Bobulka zapláče, banánek volá Justýnu. Najde ji, jak se schladle choulí na zápraží a zarytě mlčí. Bobulka k ní přicape s barbínou v náručí. Jmenuje se Justýna, jako ty, šikal Kuve Polský. Borák, co si zašeptá do ucha Krahulíkovi, ten pokrčí rameny a namaže meruňkovou marmeládou 9 půlkrajčků chleba. K ním si ze stříbřitých podnosů ukrajují zbytky korpusové dortové hmoty a upíjejí vodu z kohoutku, kterou Krahulík roznáší a v níž rozmíchal zbytky kofoly. Burák přidělí ponožky, trička, kalhoty, bundy a obleče Bobulku. Postupují ve frontě k umyvadlu a předávají si kartáček na zuby s přesným množstvím růžové nasládlé pasty. Krahulík školním pravítkem odměřuje a odkrajuje vymačkaný makaron. Na zápraží vklouznou do bot. Mami, my už musíme fakt jít. Nemám tu zůstat s tebou. Burák zatřese Justýnou. Justýna vydá zvuk podobný suchému smrknutí. Z ruky jí vyklouzne krabička cigaret. Pětice školáků odchází sama. Justýna je provází pohledem, probere se, hrábne rukou do vlasů. Za ruce se držte. Zařve jako zraněné zvíře. Chytnou se za ruce. Po stranách dvojice kluků, uprostřed barvička, rozeběhnou se a tašky se jim natřásají. Jakmile jsou za rohem, z Justýnina dohledu pustí se a smějí. Burák rozevře dlaň a v ní 2 cigarety. Přidají do kroku. Školková parta rozpačitě postává ve dveřích. Broskvička závistivě pokukuje po umělohmotné Justýně Bobulčině náručí. Já mám ve školce hezčí panenky, víš? 10 panenek, abys věděla. Neporučuj mi. Bobulka se ohrazuje tou větou vůči všem 8 starším sourozencům. Do školky dnes Justýna děti neodvede.
Sedí nehybně až do chvíle, kdy k ní přiběhne broskvička. Kaštánek s knutítkem se perou, knutítkovi teče z nosu krev. K paní doktorce musí knutítek, řekne bobulka panence Ustíně. Má bebí. Co? Cože? Oživne zápraží. K paní doktorce. Paní doktorce, ano. Bobulku líbne velká, obživlá Justýna. S bobulkou v náručí a třemi udýchanými dětmi v závěsu vtrhne Justýna rovnou do ordinace dětské lékařky. Námitky čekajících utne. Je to smrtelně vážné a je to nakažlivé. Justýna sedí v ordinaci a vlídné lékařce v brýlích, která za jejími dětmi přijíždí domů, aby jí ulehčila opřeko, co si vysvětluje. Řeka nesourodých slov lapají po záchranné vestě. Lékařka Justýnu zastaví uprostřed toku a sklidní. Trpí-li někdo paranojou, ještě to neznamená, že ho skutečně někdo nepronásleduje, myslí se lékařka a poslouchá dál. Justýnina slova jsou dravým proudem. Kdo si chce její děti, neví kdo, ale jak se má bránit, co má dělat, vzdělání nemá, příbuzné nemá, peníze nemá, s nikým se tu nepřátelí, přivedl jí manžel a byl doma s dětmi, děti jsou její svět, nic jiného nemá. Justýna valí slova na překvapenou ženu, odvalí na ně zmatený vír. Kdo si odklidil i její tajnou lásku, mstí se jim oběma, teď chce odklidit i její děti a. Justýna valí zcuchaná slova, která s pootevřenými ústy vyslechne i zdravotní sestra opřená o futro dveří. Lékařka se vyptává na podrobnosti a tvrdnou jí rysy. Dá knutítkovi čokoládu, aby ji rozlomil a rozpočítal pro ostatní děti. Nebojte se, maminko. Je vidět, že se bojí sama. A na závěr, jenom abych představila onoho podivína, který se nebojí a nedá. Musím s ním mluvit. Psychiatrovi, kterého si vyšetřovatel pozve, aby napsal posudek, jestli jsem nebo nejsem vyšinutý, jestli jsem nebo nejsem svéprávný vykradač hrobek, převyprávím příběh o své paní, té netknuté čisté kráse. Povím mu o své lásce, o svém prvním a posledním milostném příběhu. Svěřím se mu uchvácený svou bohyní. Poprosím ho, ať mě za ní třeba si na hodinu pustí, aspoň na hodinku, jenom si ji přestěhuju k sobě. Klid, klid. A kolikže má děti? 9. 9? Aha. Ale byste s ní nespal. Ani jednou. No a co? Co mi máma četla Bibli, vím, že otec je vždycky nejistý. A třeba já. Ani jste se jí nedotkl. Nezatoužil jste někdy, aby byla mrtvá a vám po vůli? Takový průhledný chyták, takový trik. Ale já nejsem hloupý. Vypadám hloupě, ale nejsem hloupý. Ne, ona je živá a bude moje a ty děti jsou moje a mám je rád a je to tenhle život, jiný mít ona nebude. Čeká v čekárně, že tato doba přejde sama od sebe. Pokračuje ve mletých kolejích, ale dávno nikam nevedou. Musel by někdo přijít a zvednout a ukazovat nový směr? Justýna je ve vězení, které sama udržuje. Klid, klid. Uklidněte se, vzpamatujte se. Dotkl jste se jí? Ne. Tak se vraťte do reality. Nedotkl. To jste měl. Tak potom zase prahne. Člověče, uklidněte se, vždyť jste dospělý chlap. Takové lidské přebytky od jinu dneska žádné země dobrovolně nepřijmou. Ani k tomu nemohou být donuceny tak jako dřív. Narodila se tady. Jednou uprchlík, vždycky uprchlík. Stigmatizovaní by měli být odsunuti. Už takhle izolovaná. Co tě nepálí, to nehas. Jenom by se vám vysmála. Opravdová láska vypadá jinak. Ne, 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 nebyl v tom úmysl. Nebyl. To jen moje ruce reagovaly rozumně, promyšleně. Vědí totiž, že dobro nikdy zlo nespoutá. Moje dobro nikdy žádné zlo nespoutalo. Jen je na chvíli pozdrželo. Střelby tě se rozkmitaly a pravá z nich narazila do boule mezi stehny toho líbezného psychiatra. Roztáhl jsem prsty a čapnul a trhal a drtil. Pomstil jsem svou paní. Pomstil jsem Justýnu, kterou urazil a přitom o ní neví vůbec nic. Rozmačkal jsem ten výstupek na padrť, který mi urazil, který na ní pomyslel. Na něho ona nečeká. Pustil jsem teprve tehdy, když krev prosákla i na mou kůži, ale možná... Jo. Možná se mi to celé jen zdálo. Možná jsem jen toužil něco takového udělat.
Pomstil jsem svou paní a pomstím jí znovu a znovu a znovu a znovu. I tehdy, až se budou smát a říkat mi, až za tebou teda ty vole do lochu nepřijde, se nediv, úchyle, že ti ta Sigoška dala k vindy, když si neklátil. Pomstím ji tolikrát, pomstím ji znovu a znovu a znovu a znovu, když budou říkat ty zrůdo a úchyle. Pomstím ji, musím si zasloužit svou paní, protože ji miluju. Musím si ji zasloužit, i když skončím na doživotní samotce v léčebně, kde si na stěnu budu promítat její tvář, paže a srpek úsměvu, záchyv neslyšného hlasu, ze kterého budu odezírat. Tak jak bylo v Praze, blaze? Natáhne ke mně ruku v blankitných šatech a propne nohy v modrých lodičkách a já si ji přenesu přes práh svého domu i s průvodem 9 svatebčánků, jako jsem si ji dávno přenesl přes práh svého srdce. Zachránit sebe i ji, rozevřít její stydké pisky, strčit mezi ně hlavu, provléknout se a vstoupit do klidného světa za zrcadlem, ponořit se pod hladinu, vstoupit do temné komory, kde se zablísknou tekuté fotografie. Půjde to tak dál až do nicoty, kde se zatavil čas. Tekuté je věčné. Už není kam uhnout, jen zemřít zpříma. Vidím Justýnu, běží podél řeky, je sama. Živá pochodeň, běží do velkého města, běží po nábřeží, hledá otce, hledá kobolda, hledá jeho dům, nepamatuje si číslo, nepamatuje si vchod, drží se za ruku knížete krve polského, drží se mě za ruku, ale já mizím, já se rozstavím, zvoní na zvonky, postupuje dům od domu, trvá to dlouho, město je velké, zastavuje chodce, vyhýbají se plameni. Každý z nich má za sebou dav příbuzných a všichni stojí za Evou. Justýna zvoní na zvonky a vyptává se. Nikdo nic neví, nikdo si ji nevšímá. Všichni míří ke kamennému mostu, ke Karlovu mostu, kde obrovitý jeřáb, co si vyrvává z hlubin a vytahuje spod hladiny. A na břehu 9 zuhelnatělých drobných soch, od nejmenší k největší, stojí na břehu řeky. Justýna běží dál a nevšímá si jich. Ještě se nezastavila. Hromádku popel rozfouká vítr a odnese řeka. Někde to přece muselo začít. Někde to pramení. Tužebník jilmový v Mokřadu. Kobold, tužebník vltavský. Jilmy v Čechách vymřeli v 19. století. To byla ukázka z části o ohni. A abych nepovídala mnoho, tak děkuju. Jestli máte dotazy. My také děkujeme a prosím, pokud máte dotazy, tak vyčkejte, až vám předám mikrofon. Je to kvůli tomu, aby nás slyšeli taky vaši kolegové na internetu. My to streamujeme všechny ty večery. Takže prosím, můžete se ptát. Ještě musím doplnit, že zde nejsem v roli moderátora, ale opravdu jenom proto, abych vám podával ty mikrofony. My ty večery opravdu nemoderujeme, takže já... Já myslím, že bychom byli rádi, kdybyste byl v roli moderátora. Venku stejně prší, takže máme čas. Já jsem možná k té knize ještě měla doplnit, že tím se uzavřela trilogie, kterou ta kniha tvoří s knihou A já pořád do to tluče a peníze od Hitlera, protože jsem měla v knize A já pořád do to tluče už postavy Gity Laušmanové, které jsem věnovala knihu Peníze od Hitlera a i tu postavu Podivína, kterému jsem teď věnovala knihu Kobold. Jenom o to položit ten první dotaz, který má mít připravený moderátor, který tady není. Tak, děkuji, dobrý večer. Já bych ráda tady k tomu vašemu úryvku pouze to, že jsem velice ráda, že si mám možnosti to přečíst v českém jazyce, protože skutečně mám pocit, že jsem si s tím velice dobře vyhrála a dost dobře si nedovedu představit, jak asi se budou cítit i překladatelé, kteří vás jednou budou překládat do jiných jazyků a obávám se, že možná to ztratí tu autentičnost toho románu. Nicméně taky bych se vás ráda zeptala na jednu věc. Já mám pocit, že ten román, jak to podáváte vy teďka, takže je hodně propojený, ty dvě části. A zajímalo by mě, jestli jste někdy došla na rozmezí, že jste už nevěděla, jak dál, a jestli jste to diskutovala s někým jiným, nebo jenom vy sama v sobě, nebo sama ze sebou jste nad tím přemýšlela?
Jako jak to myslíte, že jsem nevěděla, jak dál? Jako, že už jsem to měla dost, nebo jestli ne, jsem to nevěděla, nemyslím, jak jako, že třeba už jste se dostala na nějaké takové úskalí, že už jste nevěděla, jakým směrem dál ten román jakoby rozvíjet. No, v rámci toho románu, protože jestli jsem nevěděla, jak dál, tak to často v životě. Ale v rámci toho románu. Ne, to mě se nestává, protože já vždycky vím, odkud kam to chci vést. To zní tak teď zvláštně, ale ještě než tak to vím. Ale jenom potom samozřejmě v průběhu se dějou pak ty různé věci, jako se děje to, že tady se kolem té Justýny, která původně byla opravdu jenom okrajová, vedlejší postava, která se tam jenom mihne. Já jsem ji tam potřebovala původně jenom proto, že jsem chtěla ukázat, mě šlo o to, což taky souvisí s těmi překlady. A to se mi stalo s knihou Peníze od Hitlera, která vlastně z těch všech mých knih je nejvíc překládaná. Co se všechno děje při tom překladu a když je čtení v těch zemích, že skutečně něco, co mu říkáme mentalita národa, existuje. Existuje to velice výrazně. A já jsem si říkala, že tady chci ukázat i mentalitu národa nebo prostoru, kde jsem se narodila a kde žiju a kde pravděpodobně i zemřu, protože jsem strašně propojená s tím jazykem. Co vlastně, kde se to bere, jak se to nastřádá? Ono to není, že to je, jako vznikne ze vzduchu, že to je samozřejmě výsledek těch minulých desetiletí i staletí. A chtěla jsem tam tohle ukázat, a že to, co se tady dělo v nás, je nějakým způsobem je a projevuje se to i v tom chování, v těch gestech, i v tom způsobu myšlení. A chtěla jsem tam právě ukázat proto ty rodiče, děti, což je velké téma, což je vlastně největší téma, protože s tím pak souvisí úplně všechno. To ideologie, politické, společenské procesy, to vlastně je jakoby drobné. Ale tady na té úrovni to vzniká. Chtěla jsem ukázat to zásadní, to, co se neustále tvrdí, že v těch dětech a v mladých je naděje a tak dále. Není. Prostě není, protože ty děti jsou vychovávány svými rodiči. Rodiče a ta společnost předává těm dětem všechny představy o světě, kliše, předsudky o tom, jak má být ten život žit, co je dobré, co je špatné. A jenom těch několik jedinců, kteří jsou natolik silní, že mají tak kritické myšlení a nebojí se, tak to mohou nasvítit jinak, nebo se dát jinou cestou, nebo ukázat, že ten život je vlastně pestrý a má spoustu jiných podob a že máme být otevření a tak dále. Tak proto vlastně jsem tam potřebovala víc těch postav, jak jsou nasáklí vlastně. Pro mě kobold obecně, já to slovo používám, že když někde vidím tento typ člověka, tak ty koboldy potkávám všude, tak jsem potřebovala ten kobold, vlastně jak je prosáklý tou vodou a ohněm a vlastně ten prostor, takhle chováme se tímto způsobem. Takže ty ideologie samozřejmě se tam objevují, ale vždycky ten mikroprostor, ve kterém ten jedinec, co se do něho naklade v těch prvních letech do podvědomí a do toho vnímání světa, tak to je přece zásadní. A jenom málo lidí se potom třeba i může zbavit těchto představ, i co nám je dáno třeba rodiči nebo tou společností, jací jsme, jak se máme chovat. Tak to jsem se rozpovídala daleko od té Justýny, tak to jsem netušila, že kolem té Justýny se mi postupně, že o ní víc a víc přemýšlím. Takže byla jedna možnost nechat jí v tom proudu, v tom toku, ale ona přece jenom se začala chovat trošičku jinak. Takže jsem jí dala ten samostatný text, takže to nebylo plánované. Ale to, že by to ne, to spíš to člověk jako žene a ten čas, samozřejmě ta kniha vzniká několik let vždycky, tak jenom vždycky, možná nejtěžší je udržet tu atmosféru, tu linii, tu chuť a tu energii toho textu. Tak to je asi vždycky nejtěžší. Ale jinak tomu nechávám intuitivně, protože i to psaní má mít nejen, že to předem vím, odkud kam, ale i nechat tomu i tu jemnost, tu lehkou ruku je taky důležité. A stanou se věci, to se mi stalo, já jsem napsala divadelní hru Spací vady a to nebylo tak, že bych chtěla psát divadelní hry, ale to měla být původně proza, ale ty postavy se mezi sebou začaly povídat. Pořád si povídali, tak jsem si říkala, tak je nechám, tak musím zvolit dialogickou formu, tak uděláme divadelní hru, tak holky, dobře. Takže vznikla divadelní hra. Takže i tady někdy i to téma se řekne o tu svoji formu. Takže to je takové propojené. Ale že by... to ne, protože já vždycky spíš to mám, takže že to mám v mysli, ten příběh, vím, jaké téma, co mě třeba na té době vadí, protože vždycky, když jsou to historické věci, tak jsou o současnosti. Jsou o tom, kde já žiju, co to vlastně je, jak to, že, jako ten prostor mezi zrozením, smrtí, co my tady s tím si máme počít. Já chtěla jsem vrátit v této knize i, protože
To je možná taky důsledek Peníze od Hitlera, tam se často lidé, tam je více vrstev zásadních a často se lidé točili kolem těch politických, kolem těch historických. Tak jsem si říkala, že tady musím ukázat, že jsou daleko zásadnější všelidská témata a že to, že používám ty kulisy, jaké používám, to je proto, že jsem se narodila tady. Když bych se narodila v jiné zemi, proto třeba ty Peníze od Hitlera pak v jednotlivých zemích se naroubují na ty své problémy nebo si vytahují ty své koslivce ze skříně, že se na tu modelovou situaci vlastně hodí. Chtěla jsem jen ukázat, že vlastně jsou situace, kdy ten, jako to téma, do jaké rodiny se člověk narodí, co všechno už to ovlivňuje, co už je tím dáno. Že taková ta představa, se narodíme, jsme svobodní, vůbec ne. Je dán jazyk, je dán, jakým budeme mluvit, je dána společnost, často i náboženství, často i politické vyznání a tak dále. Narodíme se v kůži muže nebo ženy, čili je dáno, jak se na nás svět bude dívat. Tak to jsou obrovská témata. Děkuji. Další dotaz. Tak dobrý večer, děkuji za čtení. Já jsem se jenom tak chtěla zeptat, já jsem z vašeho popisu získala silně pocit, že koboldové jsou většinou muži, tak mi jenom napadlo, existují i koboldky? Existují samozřejmě i koboldky, ale já jsem si tady vybrala, tady je prototyp teda muž, ale máte pravdu, je to hranice vede od člověka k člověku. Existují i koboldky, samozřejmě. Ale možná jsem si vybrala muže, ne, že bych to řešila jako muži, ženy to vůbec ne při tom psaní, ale možná tam prosáklo takové to, že přece jenom ta představa světa po staletí, ti muži měli snazší pozici určovat nějak určitá pravidla, nebo určitě ještě dodnes, že existují země, neexistuje na světě země, kde by muži třeba nesměli studovat nebo museli chodit nějak zahaleně nebo nesměli řídit auta. Tohle oni řešit nemusí, spíš, ale to se tam, to myslím, že takhle to je to opravdu jakoby obecně, co to znamená takový ten modelový vztah, kdy vzniká ta totalita. Je to úplně stejné, jak vzniká ve vztahu, tak i v té společnosti, protože vlastně na začátku to všichni dělají pro dobro těch druhých. A tak nenápadně se ta manipulace rozrůstá. A začíná to opravdu nenápadně. Jestli to takhle stačí. A koboldek znám taky několik. Jak vás sleduju, tak ta vaše antropologie je taková dosti pesimistická nebo realistická dřív, což se mně líbí. Ono to tak je asi a tak se ten svět převaluje. Uzavřená v tom koboltismu, no, tak to jsem si teď vymyslel. Ale máte nějakou naději v té společnosti? Ono v tom románě třeba o tom Hitlerovi, nebo jak se to jmenuje, Peníze od Hitlera, děkuji. A i tady to je cítit, že to je takový uzavřený systém, z kterého jakoby člověk nemohl ven. Máte nějakou dírku, světelný paprsek, který by to osvítil nějak dál a dal nějakou šanci, nebo nechcete, nebo ten popisujete? Ono to není, že bych nevěděla. Samozřejmě, že nějakým způsobem funguju a vždycky v těch jedincích spíš vidím naději, ale v rámci toho uceleného třeba literárního světa, když jde člověk na dřeň a nějak to otevře, tak já nemůžu zase lhát, nebo že to budu ulehčovat, nebo tak samozřejmě to jsou, jak jste řekl, tak skutečně to jsou ten průzkum toho chování lidského, nebo ty modely toho jednání chování, ten antropologický průzkum, což by bylo ideální. A propojit to, aby to bylo zároveň v rámci té jedné knihy vlastně popis těch společenských dějů a pohybů, ale zároveň ten intimní prostor toho jedince, to, co umí jenom literatura, to, co umí popsat to ticho kolem duše.
a co to vlastně je, co se to v nás děje. Protože přes všechny prostě objevy my jsme neznámí sami sobě, my sami sebe překvapujeme, my nevíme, co máme v podvědomí tady, proč tady se zachováme takhle, takhle často sami sebe opravdu tak překvapíme. Tak tohle, aby se propojilo, ale bych se vrátila k tomu. Ono to pro mě tam je jakýsi druh, já tomu říkám grotesknost, já mám ráda třeba černý humor, ale opravdu to nejde. Já prostě jenom proto, že třeba mě se dobře daří, tak neznamená, že nebudu mít empatii pro situace, kdy ti lidé se ocitají, že to je, tak tam není, že jsou situace, které my si ani neumíme třeba představit. Ale já prostě vždycky budu na straně těchto lidí a propátrat vlastně tu společnost, proč se nějakým způsobem chová. A je to tak těžké změnit všechny ty předsudky, jako aby se rozpustili, a proč to nejde. Proč je to? Ale ta naděje je opravdu, já si myslím, že naděje rozhodně není vždycky to je na jedincích. Vždycky to je na jedincích, jakoby v nějaký, že by byla. A já tím myslím, že i určitý jedinec třeba, který vstoupí do politiky, že ty společenské změny po politické linii, já tomu nějak nevěřím. Vždycky to je jedinec, který se objeví a má tu energii změnit a strhnout sebou ostatní. Teď jsem se... Že tomu tak věří a že má tu propojený ten charakter duši a tu otevřenost a toleranci, ale takových je samozřejmě strašně, strašně málo. Ale je důležité si všímat, že ta literatura se musí hlavně všímat těch outsiderů. Nebo, a samozřejmě já vlastně jsem došla během toho psaní všech těch knih k jednomu, že mě vlastně už v dané chvíli, nebo už to píšu tak, že je... Jednak jsem hrozně, jak jsem propátrávala třeba určité historické historická období, tak je opravdu nejzrůdnější pojem je pojem kolektivní viny. Samozřejmě existuje i tím pádem pojem kolektivního hrdinství a to si usnadňujte, to je strašně usnadněné a je to, neděje se to jenom u nás. Každý národ se vypadá dobře a všichni chtějí vypadat jako hrdinové a jako oběti. Ale já jsem si říkala, že takhle ne, že opravdu hranice vede od člověka k člověku. Tečka, je mi jedno, jestli někdo Čech, Žid, Ital, Američan, Němec, pravičák, levičák, dizidy a tak dále, od člověka k člověku, že tohle jsou všechno jako vnější nálepky a k tomu se nějakým způsobem, a to, že to jakoby do té rány sáhnu, tak pro mě to je pak nějaká naděje, že budeme vnímavější. Vždycky já si myslím, že by stačila troška, ona by stačila možná jenom troška víc empatie a soucitu a spousta, kde to brát, a spousta věcí by se vyřešila. A nenechat se manipulovat koboldy. On, když si to jakoby popíše, ten postup, ty manipulace, tak člověk už samozřejmě potom to prokoukne nebo se dává pozor, což je také důležité. Má někdo další dotaz? Pardon. Dobrý večer, já bych se ještě trošku s dovolením vrátila ke struktuře toho textu. Máte pro čtenáře, který by se až teď do té knížky pustil, tím se přiznám, že jsem ji zatím nečetla, ale velice mě to zaujalo, z které strany se do toho pustit, jestli máte nějaké kortazárovské jako recepty, jestli 1, 17, 23, 4, nebo od začátku do konce, nebo z ohně, nebo z vody. Děkuju. No teď já se vlastně... Teď si naběhnu i já, protože jsem řekla, že je úplně jedno, kde se začne, samozřejmě od začátku, ale tím, že můžete z každé strany. Já bych možná doporučovala tou vodou. Pro mě to je tím, jakoby, ale to je jenom můj, je to opravdu jedno, já mám čtenáři, kteří to četli tak a tak a naopak, jako říkají, radši začít tím ohněm, protože ten je tam je hodně děje, ale je tam těch témat hodně, které mi prorostly do toho jazyka, ale ten oheň je jakoby přehlednější. Ale já prostě pocitově tím, jak to vznikalo, ten hlavní tok, teda ta voda, od toho se odloupl ten oheň. Takže takhle. Takže jsem vám vlastně neodpověděla. to je ty přebytky něhy. Voda modrá, tady modrá voda, to byl vlastně ten
Takhle to vznikalo a když jsem se dostala k motivu té Justýny, tak ta Justýna si tam najednou vydobila větší prostor, tak jsem ji odloupla od toho hlavního toku a ona je ten oheň. A já jsem vlastně si také říkala, že chci vrátit literatuře, to co mi literatura, co já mám ráda teda jako čtenářka, a to je, že vlastně člověk, že už nechce tu jednovýznamovost, to informativní čtení, že Honza potkal Petru a proč nepotkal Lenku a stalo se to a to, ale že tam jde i o tu atmosféru, že přece literatura má člověka vtáhnout a úplně do jiné dimenze nebo světa a člověk se pak neví ani vlastně, co se s ním stalo nebo co to vlastně se dělo. Takže jsem tu mnohovýznamovost tam chtěla nějakým způsobem se o ní pokusit. Další dotaz, prosím. Jeli? Pokud už ne, tak jenom dvě drobné poznámky nakonec. Venku už neprší. A je konec. Děkuju. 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 Děkuju.